lidi, takže dneska vás vítám u nového videa. A dneska budeme dělat něco úplně nového. Budeme hrát Chickens and Fidget. Teďka bojuju právě, zakládala jsem si to včera a jsem nová youtuberka. Moje stránka se jmenuje na YouTube Max Clark, teda obráceně Clarks Max. Takže dneska budeme zvyšovat levely a zkusím, jestli mi to vůbec půjde. Slyšet nějaký levely. Mám hodně serverů na Shakea, takže vám třeba je i ukážu, nebo s nimi se budu natáčet a budu možná natáčet jináčí videa, třeba Minecraft, Agario, anebo CSko. CSko je Counter-Strike, takže vám zatím ukážu moji postavu. Moje postava vypadá nějako takhle. Zatím nic moc, ale 6. level za včerejšek, to docela dost jde. Takže tenhle ten potřebuje obratnost, výdrž a štěstí. No, popravdě můžete dát i inteligentnost na to, aby měl nějakou inteligentnost, na to, aby nebyl blbej. Že? No a zatím žádnej cech nemám, jak vidíte. V síni slávy jsem teprve... Počkejte chvilku, mě se to trošku seká. Jsem na pozici... No, tak se načítej. Jsem úplně, se dá říct, největší, co tam může být, a což je 178 905. Teďka jdu bojovat, tak jste viděli, že tam dávám nějaký úkol. A za chvíli možná budu mít 7. level, už se mi to tam načítá. Takže nic novýho. A teďka jdeme znovu do hospody. A dáme si tu největší zkušenost. Což je základý zámek. Tam je 223, kdybyste to neviděli. A jestli vám to nebude líbit, tak dejte koment, nebo like, nebo odběr. A ještě to vůbec nebude končit, to jsem jen tak řekla. A co teďka budu dělat? Chvilku počkám, než se to načte, ten server. A zatím čekám. Mně se když tak nevšímejte, já jsem úplný magor. Takže to vůbec neřešte. Kdy to už bude? To tak dlouho trvá, nebo co? Nebo to se mně vůbec dá, nebo co? No zatím, než počkáme, co bude za 24 sekund, teda 23, pardon. No zatím se to takhle bude načítat, já bych to furt nemusela říkat, ne? No, tak vidíte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď, konečně. Yeah. Mám Facebook, mám i stránky své, třeba zbraně nebo Chickens and Fidget, jak teďka budu mít. Teďka co dělám. No a ještě mám jednu, co mám jako YouTubeko, Clarks Max. Jedině, že tohleto video je úplně nový a dneska budu možná dávat 2krát video dneska. Dneska jsem dala
taky Shake and Fidget a na to, abyste mě YouTube našli, tak si tam napište Klax Max. Tohle jméno se vymyslelo na to, abych mohla mít nějaký lepší jméno a hlavně, abyste mysleli, že jsem kluk. Přitom jsem holka. Je to neobvyklé, ale holky taky hrajou Shakea. To asi můžete si dozvědět. Můžete si všecko dozvědět. A ty, který vás budou štvát, tak jim řekněte, tak je pošlete do prdele. Tohleto video může být všechno, já se loučím, sklejte básně a čusák!